Zamyslel ses někdy nad tím, proč tě některé touhy ovládají, i když se je snažíš ignorovat? Přemýšlel jsi někdy, proč obrazy, slova nebo situace spojené se sexem v tobě probudí něco tak hlubokého, něco téměř neovladatelného? To není náhoda. To je hlubinná psychologie. Podle Carla Junga, jednoho z nejvýznamnějších myslitelů lidské psychiky, v tobě existuje celý vesmír, který se snažíš nevidět. Jung tomu říkal nevědomí a právě v něm žijí síly, které tě ovlivňují mnohem víc, než si myslíš. Mezi těmito silami je i instinkt, který formuje chování, touhy, fantazie a dokonce i tvoje zdánlivě racionální rozhodnutí, sexuální instinkt. Jenže Jung šel ještě dál. Pro něj sex nebyl jen fyzickým aktem nebo biologickým pudem. Byl to silný symbol, nabitý psychickou energií, který odhaluje, kým doopravdy jsi, včetně těch částí sebe sama, které si potlačil, ignoroval nebo skryl pod společenskými maskami. Co kdybych ti řekl, že za mnoha tvými každodenními myšlenkami, rozhodnutími a dokonce i strachy stojí síla, kterou se snažíš popřít, ale která nikdy nepřestává působit? Pokud tě tohle už teď zaujalo, přihlas si náš kanál a zapni si oznámení. Tady se nebojíme ponořit hluboko do toho, co si jiní jen šeptají. A teď, když chápeš, že sex může ovládat tvou mysl, je čas zjistit, jak Jung vysvětloval tento tichý vliv a co přesně se snažíš o sobě nevidět. Když Jung začal zkoumat nejhlubší zákoutí lidské mysli, narazil na něco znepokojivého. Nejsme tak racionální, jak si rádi myslíme. Naše postoje, volby i nejvnitřnější myšlenky jsou propletené s obsahem, který zůstává skrytý. Skryté vrstvy psychiky, které fungují jako neviditelné síly a vedou nás, aniž bychom si toho všimli. Mezi těmito silami je jednou z nejsilnějších právě sexuální pud. A tady přichází ten bod, kterému se většina lidí bojí postavit. Tento pud se totiž neomezuje jen na fyzickou touhu nebo hledání potěšení. Vplétá se do každého aspektu života. Je v tom, jak se oblékáme, jak mluvíme, jak se stavíme ve společnosti. Směruje pohledy, živí ambice, inspiruje úspěchy a někdy dokonce zažehává rivality. Sexuální energie je podle Junga jen částí ještě větší síly. Libido, vitální psychická energie, která pohání všechno uvnitř nás. A co se stane, když je tahle energie potlačená, odmítnutá nebo ignorovaná? Nezmizí. Naopak, promění se, schová se a projeví se nepřímo. Může se objevit jako posedlost, nutkání, úzkost nebo i jako agresivita. To, co se snažíš ovládat navenek, se promění ve vnitřní konflikt. A právě to je podle Junga důvod, proč se stáváme vězni toho, co předstíráme, že nevidíme. Možná si to ani neuvědomuješ, ale sexuální symboly jsou všude. V umění, v reklamě, v běžné řeči. Není to náhoda. Kolektivní nevědomí, další klíčový pojem Jungovy psychologie, sdílí obrazy a archetypy, které nesou hluboký význam. Sexualita je například často znázorněna symboly, jako je had, oheň nebo tekoucí voda. Tyto obrazy nás zasahují, protože mluví přímo k něčemu, co přesahuje logické myšlení. Spojují se s instinktem, s prvotním přáním, které si v sobě nese každý z nás. Ale je tu jeden zásadní detail. Jung tuhle energii neviděl jako něco hříšného, špatného nebo nebezpečného. Viděl ji jako posvátnou. Pro něj byl sex bránou k sebepoznání. Symbolický jazyk, který, pokud mu porozumíme, může odhalit, co stojí za našimi strachy, fantaziemi a vztahy. Problém je, že většina z nás dává přednost potlačení před integrací. Předstíráme, že nic necítíme, popíráme, že toužíme a dál žijeme zmenšenou verzi toho, kým skutečně jsme. Jung tomu říkal stín, všechno, co v sobě odmítáš, ale co tě dál ovlivňuje. A sexualita, možná víc než jakákoliv jiná složka psychiky, je často právě v tomto stínu. Ne proto, že by byla špatná, ale protože společnost nás učí, že ji musíme ovládat, skrývat nebo maskovat.
A právě proto se stává tak silnou. Čím víc ji skrýváš, tím víc sílí. A čím víc sílí, tím víc ovládá tvoje myšlenky, aniž by si z toho byl vědom. Tady se spousta lidí ztratí. Myslí si, že dělají vědomá rozhodnutí, ale ve skutečnosti je vedou síly, které si ani neuvědomují. Mysl, která je odpojená od těla a instinktů, se mění v tiché bojiště. A cena za to je vysoká. Prázdné vztahy, chronická nespokojenost, stálý pocit prázdna, nepřítomnosti, něčeho, co nikdy není úplné. Dobrá zpráva ale je, že místo útěku nebo popírání se na tuhle energii dá podívat zrale. Dá se integrovat, pochopit. Protože když uznáš sílu, kterou má sexualita nad myslí, přestane tě ovládat a ty začneš tu sílu přetvářet ve svůj růst, v pravdu a v citovou hloubku. Jenže tahle proměna začíná až tehdy, když pochopíš roli archetypů, které v tobě žijí. Hlavně dvou, které fungují jako zrcadla tvého nevědomí a hluboce ovlivňují tvůj vztah k sexu, lásce a i k vlastní identitě. Podle Junga existují v každém z nás vnitřní postavy, nezávisle na kultuře, době nebo výchově. Nazýval je archetypy, původními vzorci lidské psychiky. Mezi nimi jsou dva, které mají tichý, ale silný vliv na náš citový a sexuální život. Anima a animus. Nejsou to jen filozofické nebo teoretické pojmy, jsou to živé skutečnosti uvnitř každého člověka, které propojují vědomé s nevědomým. Anima je obraz ženského principu v nevědomí muže. Animus je obraz mužského principu v nevědomí ženy. Ale Jung to jasně vysvětloval. Nejde jen o pohlaví nebo orientaci. Tyto postavy v sobě nesou vnitřní kvality, jako je citlivost, intuice, rozum, odhodlání, vlastnosti, které jsme v sobě potlačili nebo je promítáme do druhých. A právě proto se často zamilujeme do někoho, kdo nás doplňuje. Ve skutečnosti se zamilováváme do části sebe, kterou jsme zapomněli. Jenže tahle projekce je zrádná. Když si druhého idealizujeme, přestaneme ho vidět takového, jaký skutečně je. Vytvoříme si postavu, odraz toho, co nám chybí. A když se ten obraz začne rozpadat, což se časem vždycky stane, přichází frustrace, zklamání, konflikt. Máme pocit, že nás někdo obelhal, ale ve skutečnosti jsme obelhali sami sebe. Sexuální energie v tomhle často hraje roli jako emoční lepidlo. Zesiluje pouto, vytváří iluzi naplnění, vytváří symbolické spojení, které se zdá být téměř nadpozemské. Ale hluboko uvnitř nejde o druhého člověka, jde o nevědomou touhu stát se celistvím. Sex v tomhle kontextu přestává být jen fyzickým aktem a stává se hlubokým, i když nevědomým, pokusem o usmíření se sebou samým. Problém nastává tehdy, když se tohle usmíření neustále odkládá. Když hledáme venku něco, co se dá najít jen uvnitř. Když jsou všechny naše vztahy poznamenané hledáním, které nikdy nekončí, protože to, co doopravdy hledáme, není ten druhý, ale část nás samotných, kterou jsme opustili. A právě proto Jung věřil, že skutečná citová a sexuální zralost vyžaduje proces integrace těchto archetypů. Nestačí milovat. Je potřeba rozpoznat projekce, stáhnout je zpět k sobě a přijmout je. Tohle je cesta individuace, cesta stát se tím, kým opravdu jsme. Cesta, která zahrnuje bolest, konfrontaci a proměnu, ale která na konci nabízí něco mnohem hlubšího, než jen chvilkové potěšení. Nabízí vědomí. Když začneš v sobě vidět animu a anima, něco se změní. Místo prázdnoty přichází skutečné propojení. Slepá touha se mění v vědomou přitažlivost. Idealizace se proměňuje v dospělou lásku, tu, která nehledá, co by zalepila, ale chce sdílet i to, co zůstává nevyplněné. A v tu chvíli se mění i samotný sex. Už to není automatická reakce tělo na tělo, ale setkání přítomných bytostí, jazyk mezi nevědomím dvou lidí, kteří vědí, kde jsou a kam chtějí jít. Ale tahle úroveň vědomí nepřichází jen čtením nebo přemýšlením.
Vyžaduje praxi, pozornost a především odvahu. Odvaha podívat se sám na sebe, uznat vlastní stíny a přijmout své touhy bez odsuzování. Odvaha odložit masky a přijmout složitost toho, co znamená být člověkem. A právě tady se mnoho lidí zastaví, u iluze, že je možné dosáhnout vnitřní rovnováhy, aniž bychom se ponořili do chaosu, který v sobě nosíme. Protože dřív, než můžeme přijmout to světelné, je nutné se postavit tomu, co bylo pohřbeno. A právě v tomhle temném a citlivém prostoru sídlí jedna z nejvíce obávaných a nepochopených sil lidské psychiky, prvotní sexuální instinkt. Ten, který probouzí fantazie, impulzy a strachy, o kterých si nikdo netroufá mluvit nahlas. Při zkoumání hlubin nevědomí narazil Jung na něco, čemu se většina lidí raději vyhýbá. Na surový, divoký sexuální pud, který je často potlačovaný, ale nikdy zkrocený. Ten instinkt je tam, skrytý pod vrstvami civilizace, kultury a morálky. A i když se ho společnost po staletí snaží ovládat, on se dál projevuje, ne přímo, ale prostřednictvím symbolů, chování a přání, která si někdy ani neumíme vysvětlit. Tento prvotní instinkt není špatný, jak si mnozí myslí, je přirozený, je součástí toho, co nás dělá lidmi. Problém nastává, když je potlačován. Když je popírán, mění se v posedlost. Když je ignorován, začne pronikat do života pokřivenými způsoby. Nutkavé chování, závislosti, fetiše, které ztrácejí spojení s citem a stávají se pouhými úniky. A čím víc ho skrýváme, tím větší sílu získává. Jung pochopil, že tento instinkt nese obrovskou energii. A jako každá energie, i tahle potřebuje směr. Když nemá kam proudit, způsobuje problémy. Ale když ji pochopíme a přijmeme, může se proměnit v tvořivou, přetvářející téměř duchovní sílu. Z toho, co byl jen pud, se může stát psychická síla, která živí nejen tělo, ale i duši. To ale vyžaduje vnitřní práci, protože potlačená sexualita bývá často spojena se studem, vinou a strachem. Emoce, které nevycházejí z instinktu samotného, ale z morálních a kulturních výkladů, které jsme na něj navěsili. Už od dětství se učíme, že na touze, potěšení nebo fantazii je něco špatného. Tělo se stává nepřítelem, mysl vyhlašuje válku a nevědomí, jako vždy, odpovídá ne tichem, ale symptomy. Mnoho emocionálních bloků, problémů se sebevědomím a i potíže ve vztazích mají kořeny právě v tomto nevyřešeném konfliktu. Člověk si myslí, že má problémy v lásce, ale ve skutečnosti naráží na podstatnou část sebe sama. A pokud se tomu čelem nepostaví, přichází opakování. Žiješ stejné vzorce, přitahují tě stejní lidé, děláš ty samé chyby, protože se snažíš vyřešit vnitřní konflikt venku. A právě tady hlubinná psychologie nabízí pozvání: přestaň utíkat a začni naslouchat. Protože každý impuls nese poselství. Každá touha obsahuje symbol, každá fantazie odhaluje zapomenutý kousek tvého příběhu. Úkolem není tyto obsahy odstranit. Úkolem je pochopit. Nejde o rozmařilost ani potlačení, ale o emocionální zralost. Skutečná svoboda není dělat všechno, co tě napadne, ale znát sám sebe natolik, abys vědomně volil, co chceš udělat. A to vědomí začíná jednou odvážnou otázkou. Co ti tvoje touha ve skutečnosti říká? Ne ta povrchní odpověď, ale ta, co přichází z hloubky. Ta, která tě konfrontuje, vytrhne tě z automatu, přiměje tě přehodnotit nejen své chování, ale i nejstarší přesvědčení o tom, kdo jsi a čeho se bojíš. Když Jung mluvil o symbolické síle sexuality, nemyslel tím jen samotný akt, ale celou vnitřní cestu, kterou touha spouští. Touha je jen brána. Co existuje na druhé straně, je obrovské, hluboké a odhalující. Tam najdeš své nejskrytější strachy, své nejhlubší nejistoty, ale také potenciál ke skutečné proměně. A ta proměna začíná tehdy,
Když přestaneš vnímat touhu jako nepřítele a začneš ji brát jako průvodce. Vnitřního průvodce, který ti ukazuje, kam potřebuje jít tvá duše. Protože hluboko uvnitř sex vypovídá méně o těle a více o bytí. Odráží, jak zacházíš s mocí, něhou, odevzdáním i vlastní zranitelností. A právě v této zranitelnosti se nachází brána k tomu, co Jung nazýval transcendencí. Protože když přestaneš utíkat sám před sebou a podíváš se na to, co se skrývá za touhou, začneš se dotýkat něčeho, co přesahuje individuální mysl. Archetypálního pole, kde se sexuální pud spojuje s hledáním smyslu, spojení a celistvosti. Sexualita pro Junga nebyla jen pud nebo naučené chování. Byla to živoucí symbol proměny. Na rozdíl od zjednodušujících přístupů, které vnímali sex jen jako výsledek biologických nebo sociálních podnětů, Jung jej chápal jako přímý kanál do hlubin nevědomí, prostor, kde se setkává instinkt s duchem, kde tělo šeptá pravdy, které mysl neumí vyjádřit slovy. V tomto bodě vnitřní cesty se odhaluje něco zásadního. Sexuální pud není oddělený od hledání smyslu. Naopak je jeho součástí. Když touha nenajde vědomý způsob vyjádření, začne se přestrojovat. Bere na sebe podobu ambice, moci, marnivosti, nedostatku nebo i nepochopené spirituality. Proto tolik lidí žije v nerovnováze. Protože se snaží nasytit hlad, který není jen tělesný, ale i duševní. Jung tento zážitek nazval procesem individuace. Cestou, během níž člověk přestane žít podle vnějších masek a začne se řídit svou vnitřní pravdou. A sexualita v tomto procesu není potlačena ani popřena. Je integrována. Když si začneš uvědomovat, že tvé touhy odhalují skryté části tvé psychiky, sex už není jen cílem, ale stává se prostředkem. Prostředkem sebepoznání, setkání s druhým a především setkání se sebou samým. Ale tahle integrace se neděje sama od sebe. Vyžaduje konfrontaci. Vyžaduje, abys se na sebe podíval bez filtrů, aby ses nebál uznat vnitřní rozpor. Tu část, která touží, i tu, která se za tu touhu stydí. Tu, která hledá rozkoš, i tu, která se cítí provinile, když ji zažívá. Tu, která touží po intimitě, i tu, která má hrůzu z odevzdání. Tyto rozpory nejsou chybou, jsou pozvánkou, protože právě v napětí mezi protiklady začíná přeměna. Právě v tomto vnitřním prostoru konfliktu se rodí ty největší životní lekce. Když přijmeš, že cítit touhu z tebe nedělá slabého, ale člověka. Když pochopíš, že neexistuje žádná opravdová spiritualita bez těla, ani plné tělo bez vědomí. Touha, když je integrována, se stává mostem, ne vězením. Přestaneš být jejím rukojmím a začneš s ní kráčet vědomně, s cílem a smyslem. A právě to změní i tvůj vztah k druhým lidem, protože před integrací je touha nedostatkem. Poté se stává přítomností, energií, výměnou. Už nehledáš svou ztracenou polovinu v druhém, protože ses naučil vnímat sám sebe jako celek. Druhý už není zrcadlem tvých projekcí, ale společníkem na cestě. A sexuální akt se místo úniku stává prostorem splynutí, opravdového odevzdání, plné přítomnosti. Samozřejmě to neznamená dokonalost. Neznamená to, že už nikdy nebudeš cítit strach, nejistotu nebo pochybnost. Znamená to jen, že předtím už nebudeš utíkat, ale naučíš se s tím být. Dívat se na své impulzy bez soudu. Rozpoznat archetypy, které se aktivují ve tvých vztazích, ve fantaziích i v rozhodnutích. A tak začneš dělat vědomější volby, více sladěné s tím, kým skutečně jsi. Tento proces vnitřního smíření není přímý. Někdy postupuješ vpřed, jindy zase couváš. Ale s každým krokem si blíž své podstatě. A právě tady se sex, který byl dříve vnímán jako něco odděleného od duše, začíná odhalovat. Jako jedna z jejich nejsilnějších forem vyjádření. Jako symbolický jazyk, který, když mu opravdu porozumíme, nás učí nejen o potěšení,
ale i o přítomnosti, pravdě, odevzdání a transcendenci. A právě v tomto bodě, kde se instinkt spojuje s duchem, přichází nová výzva. Jak najít rovnováhu mezi touhou a vědomím ve světě, který nás neustále zahlcuje přebytkem, povrchností a odpojením? Žijeme v době nadbytku. Touha je zneužívána, stimulována, prodává se. Sexualita, která bývala zahalena tichem a potlačením, dnes přetéká v obrazech, slovech, slibech. Při každém kliknutí, v každé reklamě, v každé interakci na sociálních sítích jsme bombardováni pozvánkami, které se tváří jako svoboda, ale často jen prohlubují odpojení. Intimita se stala představením. Vzrušení se proměnilo v produkt. A touha, ten životní a hluboký impuls, byla zredukována na výkon. Jung by to jistě vnímal jako jasný příznak duševní nerovnováhy. Protože když je instinkt využíván bez vědomí, roztříští se, přestane být tvořivou silou a stává se nutkáním. To, co mohlo být cestou k celistvosti, se stává cestou k odcizení. A to, co vypadalo jako svoboda, je ve skutečnosti jen další forma vězení. Vězení postavené na nekonečných stimulech a hlubokých prázdnotách. Nejde o návrat k potlačení. Jung nic takového nenavrhoval. Jeho pohled nebyl moralistický, ale symbolický. Věděl, že skutečná rovnováha se nerodí z popření ani z bezhlavého odevzdání, ale ze schopnosti udržet napětí mezi protiklady. Na jedné straně je oprávněná touha, na druhé straně vědomí, které pozoruje, cítí a rozhoduje se. A mezi těmito dvěma póly existuje prostor tiché moudrosti. Prostor, kde se člověk smiřuje se svou přirozeností a nalézá svou pravdu. Tento prostor je přístupný teprve tehdy, když začneš naslouchat tomu, co se skrývá za impulzem. Když už tě neuspokojuje okamžité uspokojení a začneš hledat smysl. Když se podíváš na své vztahy upřímně a zjistíš, že mnohá setkání, která se zdála intenzivní, byla jen zoufalými pokusy otupit vnitřní prázdnotu. V tomto bodě je vnitřní práce ještě důležitější, protože moderní společnost nepodporuje ticho, naslouchání ani introspekci. Tlačí nás ven, směrem k přestimulaci, ke stálé spotřebě, včetně těl, spojení, pocitů. Sexualita bez vědomí se stává jen dalším produktem na regálu emocionální zábavy. A lidská bytost se tím rozpadá. Jung věděl, že cesta zpět k sobě vyžaduje odvahu. Odvahu zastavit se. Cítit, co se skrývá za hlukem. Neutéct, když se objeví úzkost. Podívat se do zrcadla duše a položit si otázku, co vlastně hledám. Je to potěšení nebo spojení? Je to potřeba uznání nebo pravda? Je to útěk nebo skutečné setkání? Tyto otázky otevírají dveře, které se už nikdy úplně nezavřou, protože díky nim začínáš dělat jiné volby. Začínáš si pěstovat opravdovou intimitu, jak se sebou, tak s druhými. Začínáš chápat, že tělo má svůj vlastní jazyk, ale že se zcela otevře jen tehdy, když je mysl přítomná a srdce otevřené. V tomto novém stavu vědomí ztrácí sex tíhu viny i závislost na okamžité potřebě. Stává se tancem, spojením, rituálem. Ne rituálem v náboženském smyslu, ale v symbolickém. Akt, který propojuje pozemské s posvátným, lidské s archetypálním, okamžik s věčností. A tento typ sexuality se neučí v příručkách, nenajdeš ho v žádném virálním videu. Rodí se z naslouchání sobě samému, z ponoru do vlastního nevědomí, z odvahy přijmout světlo i stín. Tak se touha proměňuje. Ne v něco, co je třeba zkrotit nebo vyzdvihovat, ale v něco, čemu je třeba porozumět. A právě v tomto porozumění nacházíš rovnováhu. Ne statickou, nedokonalou, nedosažitelnou, ale živou, proměnlivou, skutečnou. Rovnováhu, která ti umožní žít intenzivně, aniž by ses v tom ztratil. Milovat hluboce, aniž by ses rozpustil. Toužit opravdově, aniž bys popíral sám sebe. A když se tento stav integrace začne v tobě zabydlovat, přijde nová otázka. Ne jako neklid, ale jako směr.
Jakou roli vlastně sex hraje na cestě vědomí? Na konci této cesty, skrz nejhlubší vrstvy lidské psyché, je jasné, že sex pro Junga nikdy nebyl jen otázkou pudu nebo chování. Byl především živým symbolem lidské duše. Portálem, skrz který jsme zváni ponořit se do vlastních stínů, postavit se vlastním touhám a právě skrze ně najít cestu k celistvosti a integraci. Když přestaneme vnímat touhu jako tabu nebo zboží a začneme ji chápat jako symbolický jazyk nevědomí, něco se změní. Sexualita přestane být bitevním polem a stane se územím objevování. Zjistíme, že to, čemu říkáme přitažlivost, je často odraz částí nás samých, na které jsme zapomněli. Že spalující vášně, nekontrolované impulzy a dokonce i nepříjemná ticha vypovídají víc o našem vnitřním příběhu, než jsme si ochotni připustit. A právě v tomto procesu naslouchání a pozorování nacházíme skutečnou hodnotu sexuálního půdu. Ne jako něco, co má být popřeno, ale jako archetypální průvodce. Jako impuls, který ukazuje na to, co v nás ještě nebylo rozpoznáno, uzdraveno a integrováno. Právě tady se sex, daleko od toho, aby byl vnímán jako padouch nebo hrdina, odhaluje jako zrcadlo. Ukazuje nám, kde ještě projektujeme, kde se stále bojíme, kde ještě nejsme celiství. Ale toto odhalení je možné jen tehdy, když opustíme extrémy. Ani potlačení, ani slepé oddávání se. Jung navrhuje cestu středu, kde se touha setkává s pohledem vědomí a proměňuje se v tvůrčí sílu. Kde tělo a duše přestávají být soupeři a začnou spolu tančit. Kde potěšení není hřích ani povinnost, ale přirozený projev duše v rovnováze. Tato cesta vyžaduje odvahu, vyžaduje přítomnost, vyžaduje ochotu poznat sebe do hloubky, vidět fantazie ne jako chyby, ale jako symboly, dívat se na vztahy ne jako na kouzelná řešení, ale jako na zrcadla vlastní duše. A především pochopit, že sexualita není sama o sobě cílem, ale nástrojem, možná jedním z nejmocnějších, na cestě individuace. Když to pochopíš, změní se to. Změní se způsob, jakým toužíš, jak miluješ, jak se odevzdáváš. Protože pochopíš, že sex, když je prožíván vědomně, nerozděluje, spojuje, nekonzumuje, proměňuje. Přestává být útěkem ze světa a stává se cestou zpět k sobě. A možná právě tohle je středem všeho, co se nám Jung snažil ukázat. Že sexuální pud, daleko od toho, aby byl něčím hanebným nebo banálním, je jedním z nejmocnějších klíčů k sebepoznání. Energií, která, pokud je pochopena, nás může vést nejen k potěšení, ale i k hloubce. Nejen k druhému, ale i k sobě samému. Takže příště, až se v tobě probudí touha, neutíkej, neboj se, neskrývej ji. Zeptej se, co se mi snaží odhalit, protože možná právě tím, že se vydáš po této stopě, najdeš mnohem víc, než jsi kdy dokázal představit. Možná najdeš to, co si dlouho předstíral, že nevidíš, zrcadlo své duše, které čeká, až budeš ochoten ho poznat.